Čus, čus, já jsem Lucháč a už asi tušíte, co bude mým prvním videem. Ano, uhodli jste, je to hra The Walking Dead, kterou stvárnilo studio Telltale Games. Toto studio má na svědomí ještě spoustu senzačních her, jako je tahle. Já si myslím, že hru můžeme rovnou spustit. A dáme novou hru. Jo, a tady máme na výběr, jestli chceme jakoby ukazovat ty body, kde je nějaká interakce. Já si samozřejmě dám standardní, tady kde to je vidět. Aby jsme to měli jednodušší. Můžeme rovnou začít hrát. Jinak hra má takovou spíše komiksovou grafiku. Na to se Telltale Games zaměřilo, ale o grafiku tady vůbec nejde, hlavně je příběh. Pokud jste to nestihli přečíst, tak si to stopněte. A do téhle hry moc mluvit nebudu, jelikož je to hlavně o čtení a o tom, co se tam říká a tak. Už jsem skoro vůbec nehrál, jen jsem ji spustil a abych se koukl na to, jak vůbec funguje a tak, takže nevím, o co jde. Ale viděl jsem na to spoustu videí a tak, protože mě to hodně zajímá a je to fakt hustá hra. Well, I reckon you didn't do it then. Tady jste mohli vidět, že už jsem měl na výběr, co řeknu, takže už jste si jakoby malinko se to seká, ale ne, dobrý, to byl jenom jeden bug. Tady znovu máme to menu a běží nám dole čas, co vybereme. And what do you say? I say yep, I know you didn't. A tady už můžete vidět ten bod, co můžeme dělat. Tady. I followed your case a little bit, you being a making boy and all. You're from Macon, then. Yep, came up to Atlanta to be a city cop. Takže už jsme zjistili, že jsme z Maconu. Murder case, like that senatorial mess. Ale furt jméno nevím. With all due respect. A real shame, that is. Hell, the whole family used to be regulars at your folks' drugstore right in downtown. Still there? Sure is. Good. Tady už máme ty body dva. Na brokovnici nebo do zadního zrcátka. Aha, takže to je rádio. Já myslím, že to je pistola. UGA. You teach there long? Going on my sixth year. You meet your wife in Athens? You want to know how I see it? Not really. Too bad. It's my car. You might have the right to remain silent, but it don't mean I gotta be. Regardless, could be you just married the wrong woman. No co tady, mohl bych to být já, nebo si vzala špatného chlapa, lepte si, nebo si vzala špatného chlapa. Aha, jsme to ani nedokázali říct. Any of that seem important to you? All of them. I'm driving this man once. He was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it.
He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses. And he just wailing back there. Says it wasn't him. Crying and snotting all over right where you're sitting. All officers are available for incoming 217. Then before long, he starts kicking the back of the seat like a fussy baby on an airplane. And I tell him he's got to stop. That's government property, and I'll be forced to zap him otherwise. So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama. Mama, it's all a big mistake. It wasn't me. Maybe he was innocent. Innocent? They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door. He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him. I think he actually believed it himself. It goes to show, people up and go mad when they believe their life is over. I got another good one for you. This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so. This other A v celku není ale pouta zůstaly. Kdyby to bylo naopak, bylo to bylo rozhodně lepší. Hey! Hey, officer! Are you alright? I'm still cuffed back here! Officer? That doesn't look good. He wasn't ejected from the car. No, to je pravda, sám se to nevypadl. Tady rozkupím to okno. Co se nám to podaří, tak teď naposled. Jo. Jo, výborně. Hlavě jsou bavě polezem dopředu. A tak. To pro tu nohu asi moc dobrý není. Jau. To muselo hodně bolet. Zatím ta hra vypadá pěkně. Tak ho zkusíme se brát, jestli to zvládneme. Looks empty. Aha. Jo, jasně, taky zase kovač. No, tady leží nápoj. Já bych řekl, že tu brokovnici bychom jí sebrali, když potřebujeme se odpoutat. A klíče většinou mývá strážník, tak jdem za ním tedy. A, jo, zase baky. Tak jo, takže tady jsou klíče, jiná možnost tady není. Je, kliknu na klíče. Poutej se. Sakra. Snad vám to nic neudělá. Dobrý. Tak se odpoutej. Holy shit!
šla pryč. Sorry. Tak bych řekl, že asi musíme vzít tu brokovnici. Brok máme, tak rychle máme. Ďalšie. Fuj. Aspoň, že je po něm. Bla. Ale tam někdo jde? Třeba nám pomůže. Ne, neodcházej. Sakra. Můžu další podobná stvoření. Jim brďo. Upustí klíče. Nedokáže nám vokovnice. Zakopne vokovnice. To je ono, asi v tom stresu bych to taky nezvládl takhle dobře. Ale stejně. Ještě to zakopne. Uf, bylo fakt těsný. Asi chodí za zvukem, nebo jsou mu to, no možná, prostě je to moje teorie, že chodí za zvukem, protože teď jak tam byly ty výstřely a oni tam šli, takže nejspíš za zvukem. Hello? Tak jo, aspoň, že jsme přelezli takhle k domu, tady když někdo může bejt, to může nám pomoct. I wonder if anybody's home. Tak jo, tak se koupneme dovnitř. Hello? Anybody home? I need a little help. Koukám, že nikdo doma asi není. Tak vstoupíme dovnitř. Coming in. Don't shoot, okay? Not an intruder, or one of them. These people may need more help than I do. Tady. Aha, takže to vypadá, že tady mají nějaký dítě. Nebo možná bylo podle těch skvrn tady červených. Tak jo, co je tohle? Třeba si můžeme něco dát. Ach jo, když se to tak bavuje. It's fake, damn. Takže to je jenom ozdoba. Furniture overturned, blood everywhere. Jesus. Tady je záznam, tak si pustíme, co se vlastně vůbec dělo. 3 new messages. 3 nové zprávy. Left at 5:43. Hey Sandra, this is Diana. We're still in Savannah. Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out. Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before your spring break. Message 2. Left at 11:19 p.m. Oh my god, finally. I don't know if you tried to reach us. All the calls are getting dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta. Please, please, just leave the city and take Clementine.
Valentine with you back to Murrieta. I've got to get back to the hospital. Yeah, please let me know that you're safe. Message 3. Left at 6:51 a.m. Clementine, baby. If you can hear this, call the police. That's 911. We love you. We love you. Daddy? Huh? Kde to může být? Co tady třeba? Začneme jako od kraje, strategicky. A tady nějaká vysílačka. Hello? You need to be quiet. Are you okay? I'm okay. They tried to get me, but I'm hiding until my parents come home. Tyjo, kde může být? Vypadá to, že to je nějaká malá holka, protože ten hlas. Where are your parents? They took a trip and left me with Sandra. They're in Savannah, I think, where the boats are. Are you safe? I'm outside in my treehouse. They can't get in. That's smart. See? Can you see me? I can see you through the window. Man. Hi there. Did you kill it? I don't know. I think so. Sometimes they come back. Have you killed one? No, but they get shot a lot. You've been all by yourself through this? Yeah, I want my parents to come home now. I think that might be a little while, you know? Oh. Look, I don't know what happened, but I'll look after you until then. What should we do now? Já bych řekl, jako to bývá ve všech seriálech, že noc není bezpečná, že bezpečnější je den, takže bych dal tu první možnost. We need to find help before it gets dark. Yeah, it's not safe at night. Let's go. Stay close to me. Tak jo, takže vyrazíme. No, a nebo víte co? Další dobrodružství si necháme na další díl. Já si myslím, že dneska už jsme toho odehráli dost. Takže
Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr by nás strašně moc potěšil a podpořil. Pokud by se vám něco nelíbilo a chtěli byste mi pomoct ze začátku, tak určitě do komentáře napište, v čem bych se měl zlepšit, co udělat tak, aby se vám video víc líbilo. Děkuju a já se s vámi tímto loučím. Čau.